Tak Juri, ty jsi už v zápasovém tempu po hodně dlouhé pauze. Jak si užíváš zatím sezonu? Moc to nevypadá na tvým výkonu, že by si tak dlouho byl mimo hru. No, tak už hraju teď nějaký pátek, jsem se ozdravil a z začátku to bylo celkem skvělý. Teď jsme sice měli 3 porážky, což mě mrzí, a dneska si myslím, že jsme hráli celých 60 minut a dokázali, že prostě že jsme se vrátili na tu vítěznou vlnu a jsme rádi. Dneska zápas v růžových dresech, vůbec v tom November stylu, tak jak jsi to užil a jak jsi se na to těšil? Já to už znám z Kanady, co jsem hrál, a já si myslím, že to je super věc, že se takhle podporuje November, a já si myslím, že to je skvělá akce a že by takových akcí si muselo udělat více. Nenarušovalo vám to trochu jako soustředění na ten dnešní zápas? Nebyli jste trochu myšlenkama v tom Movembru spíš než na ten zápas? Ne, já si myslím, že jsme se spíš na ten zápas strašně těšili a růžový dresy vypadají krásně a já si myslím, že jsme všichni z toho měli radost a taky něco nového jsme si dali na sebe, takže paráda. Pojďme tedy k tomu zápasu, přijel Prostějov. V čem jste podle tebe dneska nejvíc přehráli a kde se to rozhodlo? V jaký fázi? Já si myslím, že to, že jsme hráli celých 60 minut, protože máme tam nějaký zápasy, co prostě nehráme celých 60 minut, máme jakože, že jsme nahoru, pak jsme dolů a dneska jsme opravdu hráli celých 60 minut, měli jsme výborný pohyb, dohrávali jsme je a hlavně jsme hráli jednoduché a tlačili se do brány. No a co by si vzkázal majitelovi tvýho dresu, který půjde potom do aukce, máš třeba pro něj vzkaz nějak? A co mě ho skvěle stará.